Tak, ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak nastavit správně OBS Studio a jak to udělat. Takže, budeme se takhle, vidíme to milionkrát, ale to se potom kompenzuje. Takže, vidíme semka. Dáme nastavení. Tak, a tady vidíme jazyk, vzhled, další věci. Takže si nastavíme tady češtinu a tady si zvolíte, co se vám bude líbit. Já mám radši, když je to takový tmavější, ale můžete to mít i jinak. Tady máte různé typy. Co se týká ostatních, tak to jsem nenastavoval. Tady dáte psychicování zdrojů, dáte povolit. To už je všechno na vás. Tak. Tady je vysílání. Tady budete mít možnost, kde budete vysílat. Je tady Twitch, je tady YouTube. Já vysílám přes tohle, protože tam mám možnost vysílat na více platform. Ten restream, takže neměl jsem problém, co se týká vysílacího klíče. Ale u YouTube a u Twitche můžete mít ještě tady kolonku vysílací klíč. Tam kliknete na vygenerovat jakoby vysílací klíč, přepošle vás to na Streamlabs nebo na YouTube a jenom ten vysílací klíč skopírujete semka a budete mít třetí kolonku. Vystup. Tady máme vysílání. Tady mám hardwareový, co znamená, že vysílám přes grafickou kartu, protože je silnější než procesor. Kdybyste chtěli vysílat přes procesor, kde máte třeba 8 jádro nebo vyšší, tak tady budete mít softwarový X264. Já vysílám přes grafiku, takže máme grafiku, hardwareový NVENC. A bitrate mám na 5,5. Můžete vysílat maximálně do těch 6000. 6000 je maximum, co pustí Twitch. Ale můžete tam dát nižší, vyšší, záleží na vašem internetovém připojení a uvidíte. Tak. Tady potom, jestli chcete stejnou jako vysílací MP4 a tam se bude ukládat to nahrávání. Tady je nahrávání vašeho obrazu, když nebudete chtít vysílat a jenom čistě nahrát nějaký video, tak si tady nastavíte kam a tak dále. Zvuk. Tady jsem změnil čistě tohle. Vzorkovací frekvence. A tam bylo 40,1 Hz. My máme 48, protože chceme mít kvalitní zvuk. Obraz. 1280x720. V těchto dvou kolonkách musíte dát stejné jakoby rozlišení, protože potom budete mít škálování. A ono než to předělá na to daný rozlišení, tak to chvilku potrvá, takže se vám to může, se nebudete mít dostatek jakoby RAM v pamětích, tak se vám to může sekat. Takže máme 1280x720, což je HD kvalita. A je to takový ideální pro začínajícího vysílat v HD rozlišení. Můžete vysílat i ve Full HD, což je 1900, ne, nějak
1920x1080, ještě Full HD rozlišení. Ale co se týká Twitche, tam by ty diváci si nemohli změnit to rozlišení vaše. Takže by měli problém, co se týká telefonu, že by to měli, že by jim to už hrál strašně internetu, což je výhoda toho HD rozlišení. Je to tak nevezme. Hodnota FPS je 60. Nechal bych prostě 60. Je tam 30, ale necháme 60. Je to lepší. Je to zkrátky, co se týká zapnout, vypnout a další věci. Si můžete pohrát, že třeba budete chtít přejít z jedné scény na druhou, tak zmáčknete třeba nějaký tlačítko. Šířený. Tady má vyšší než normální obraz. Tohle budete mít defaultně všechno nastavený, to bych v tomhle tom se nehrabal. Když chcete, jakoby, abyste měli spoždění, co se týká nějakých turnajů nebo takhle, tak tam mají danou, že to musí být 2 minuty pozadu spoždění, takže dáte tohleto povolit a napíšete, kolik sekund bude mít spožděný ten stream. Stýkat nastavený, tak to bychom měli všechno. Tak. A máme nastavený, co se týká předtím, než začneme vysílat. Pak dáte tady plus. Plus scény. A tady napíšete takovou full. Tak, OK. A budete mít černou obrazovku. Já si tam přidám záznam obrazovky. Tam jsme viděli obraz. Takže takhle to budeme mít. Ale nemáme to přes celou obrazovku. Takže dáme Shift a vytrotit komiši a zvětšíme si to, kam my chce potřebujeme. Takže to potřebujeme takhle. Teď dáme zase plus a dáme zařízení pro záznam obrazu, což je kamera. Já ji tam mám, takže napíšete kameru, zvolíte, jakou kameru se podíváme, jakou kameru chcete, aby se tam měli, tady si vyberte svoji a v tomhle tom ostatním bych nic nenastavoval, nechal bych to defaultně. Co se týká nastavení kamery, tak to bych dělal přímo jakoby přes kameru, přes tady to. Co se týká kamery, tak to bychom měli. Je tu další vychytávka, což je Alt a levý tlačítko. A můžete si tu kameru oříznout, jak potřebujete. Potřebujete se jenom sebe. Nedáme Alt a levý tlačítko. A také si to hezky ořízneme, aby jsme měli čistě obličej. Tak, kameru máme. Takže si zmenšíme a dáme si sem. Ta zelená část ukazuje, že to bylo v té straně oříznutý. Takže tak, máme kameru. Teď my potřebujeme, aby jsme tam viděli hru. Takže záznam hry. Budete tam mít záznam, tady se napíšete, nebo napíšete hry, OK, a budete tam mít tady režim. Záznamování jakýkoliv aplikace přes celou obrazovku. Co se týká tohohle, tak to v tom bych se nehrabal. A nechal bych chtít si jenom tohle, pak zmáčku OK. Přijde mi nějaká hra, můžeme si to předvíst třeba na nějaký
To my otevřeme. Třeba to lolko, jo? Zvedeme si lolko. Toho lolka je nevýhoda v tom, že ona, ten klient neuvidíte. Ten, co vidíte, vidíte to takhle přes jenom, co se týká obrazovky. Ale my potřebujeme záznam. Tady dáme plus. Dáme záznam okna. A takhle. A máme to přes celou obrazovku. Ale nemáme kameru. Takže my musíme vzít tohle. Musíme ten záznam okna přesunout dolů. Tady je záznam okna. Ten musíme přesunout dolů. My ho přesuneme tak, aby jsme viděli hru a kameru. Takhle. Ten záznam obrazovky, co je teď, ten klidně můžeme vypnout, aby byl neviditelný. Záznam obrazovky a máme tam už hru. Také bude vypadat i hra. Můžete si přes shift a levý tlačítko zvolit velikost, jakou chcete. Budete tam mít třeba nějaký rámeček, třeba tady vítejte na našem streamu, chat a tak dále. Teďka tohle to už je na vás. Ať my potřebujeme obrazovku, vypneme tohle. Tak, máme tady tohle. Tak to bychom měli, co se týká hry. Záznam hry, ten hodíme taky dolů. To musí být vždycky dole. Obrazovka úplně dolů, takže záznam hry, okna, obrazovky. Když se vám zobrazí nějaký... Tady máte možnost, aby se to viděl. Kameru. Takový oko, to na to kliknete a už nevidíte danou věc. Tady je zamknout, aby se vám to neposunovalo, takže v tom klikáte a máte hotovo. Tak moc v tom nehrabat. Ale co se týká hry, tak třeba nějakou hru máte v HD, nějakou hru máte ve Full HD a takovýhle věci, takže je to takový divočejší. To už je podle vás, jak si to nastavíte ve hře. Já mám většina her nastavených na HD rozlišení, takže tak. Dobrý, jdeme dál. My potřebujeme tam dát nějaký text. Takže dáme text GD plus. A tam... Dáme například jméno oka. Tady napíšeme tak 9.3. Tak tady si nastavíme výběr písma. Tady si můžete zvolit písmo, jaký chcete. Je to na vás. Třeba takhle, tady to bude vypadat takhle. Pak transformace textu, velký písmeny, nebo malýma písmenama, já to mám žádný. Barvu můžete zvolit, pohrát si tady. Tady jsou normální a pak můžete svoje. Zvolíte si, jakou barvu tam chcete dát, třeba takhle. Dáte oka. A máme to takhle. Pozadí to bych nechal mít. Tady průhlednost. Můžete to dát, aby to bylo třeba průhlednější. Aby to nebylo zase tak to. A další režim. Režim chatu, když budete třeba psát donátory, tak napíšete všechno pod sebe, ale to je přes něco jiného. Tak, a máme jmenovku tady.
Jestli ji zvětšíme, tak, jak my potřebujeme a dáme ji třeba sem. A je tam míň. Záznam obrazovky, kamerku, dáme ji třeba tady a na to dáme ten restry. Tak. A máme tohle. Máme jmenovku. Máme jmenovku a máme kameru. Máme obraz, co se týká hry. To je pro začátek docela dobrý. Tak, a my potřebujeme další věc. My potřebujeme alert box. Takže, my musíme přejít na stránku Streamlabs, chat. Streamlabs. Ne. Stránku Streamlabs. Takhle. A tady dáme login to Twitch. Můžete dát login to YouTube a budete tam mít YouTube. My vysíláme na Twitch, takže dáme Twitch. Tady máme alert box. Tady se týká, co se týká follow, subscriber, tady si nastavujete. To bychom si ukázali v dalším videu. Protože tohleto je docela složitější. Co se týká followů a našich věcí, máte to tam defaultně nastavený. Takže my, aby se nám to ukázalo na našem streamu, tak si musíme skopírovat tady tu URL. A dáme copy, se nám zobrazilo, že se nám to skopírovalo. Dáme plus a dáme prohlížeč. Tady se napíšete alert. A takhle. OK. Ono se vám zobrazí tady tohle. Takže tohleto, tu adresa URL, dáte odsud. Tady to skopírovat. A vložíte to tady do té adresy URL. Tam to skopírujete. Co se týká tohohle, tak to už nějak neřeším. A pak dáte OK. Teď my vyzkoušíme, jestli nám ten alert vůbec funguje. Takže přejdeme na stránku a dáme test follow třeba. Tak, teď se nám to zobrazuje. Takže to máme alert. Nemusí být nahoře. Nemusí být vždycky nahoře. Alert, jméno a záznam obrazu. Což je kamera, jméno a alert. To musí být nahoře. Co se týká dalších věcí, tak to musí být dole. Hra a tak dále. Protože kdybyste měli tu hru výš, nahoře, tak byste neviděli kameru, jméno a alerty. Prostě tohleto je prostě základní deska, řekneme. A tady je procesor, ramka a další věci. My si to také uděláme příklad. Teď docela hodně lidí chce, aby tam měl box alert. Teda box, co se týká kdo mi dal follow, donate a tak dále. Takže přejdeme zase na stránky tohle a dáme All Widgets. Zase neuvidíte. All Widgets. A tady máte Alert Box Chatbot Event List. Takže my musíme si tam dát ten Event List. Takže tady to vidíme, jak to bude vypadat. Můžete si zvolit, co tam chcete. Další věci. Tady jak to bude vypadat a teda. To už necháme v dalším videu, co se týká nastavování tady těch věcí. A budete tam mít defaultně, nemusíte se bát, že tam nic nebude. Dáte copy, zase. Tady si to skopírujeme. Tak.
A dál se dáme plusko. Tady dáme znova prohlížeč. Tady dáme, tady se napíšete box, třeba. A už to vidíme. Dodal, follow a tak dále. A my to potřebujeme zmenšit, tak si to zmenšíme. Tak a dáme si to také pěkně pod kameru. Čup. Čup. A máme to pod kamerou. Já vám ukážu, jak to vypadalo. Tady zase bylo OBS a tak dále. To se smaže a skopíruju tam tu URL adresu, co jsem si vzal tady ze stránek. Tady tu. Pak dám OK a máme to tady. Tak, když nám teďka někdo dá follow a nebo nějaké věci, budeme to tam mít. Takže to bychom měli. My chceme ještě, aby jsme viděli na, u nás na streamu chat. Takže dáme znova, půjdeme na stránky a dáme all widgets. Tady máme chatbox. Takže to máme takhle, tady si můžete nastavit, jak to bude vypadat a další věci. Já to budu mít takhle, tak vidíte vždycky, jak to vypadá. Jak to budete mít. Takže dáte zase copy, skopírovat z URL. Přejdeme do OBS studia a dáme plus a prohlížeč. Tam znova napíšeme chatbox OK. A budete mít zase OBS, takový dále, bude tam obrázek OBSka. Vy to smažete a nahradíte to tímhle tím. To jsme si skopírovali, tu URL. Takže kopírovat URL. A tady to vložit. Dáte OK. A teď, když budete chtít vyzkoušet, jestli vám to doopravdy funguje, tak zajdem na náš kanál. Na náš kanál a napíšeme ahoj. Tak, my se podíváme do OBSka a tady vám to napsal ahoj. Můžeme si to zvětšit. A třeba takhle. Takže tohle se týká chatboxu. Tak a my můžeme začít vysílat, protože všechno už tam daný máme. Co se týká dalších věcí, co se týká obrázku, tak je tady médium, obrázek a obrázovka, obrazová prezentace. Co se týká médium, tam můžete mít třeba nějaký obrázek, jakoby tam budete mít video, nevím, třeba, že parále tady Jilko, takže můžete dát to médium. Musíte to médium nebo ty obrázky mít v jedné složce a nepřesouvat ty soubory někam jinam. Pokud je budete přesouvat někam jinam, tak budete muset najít cestu. Médium mám třeba takhle, mám tam médium 5 a mám tady tohleto. Tam v tom médiu se nastavíte, jestli to chcete opakovat, protože kdyby jsme nedali opakovat, nám to skončí za chviličku. Tak a už nám to zmizelo. A jak to, že to zmizelo? Protože to zmizelo. Takže dáme opakovat, aby to furt jelo. Tady budete mít procházet a najít na novou věc v nějakých souborech. Takže máme takhle a to jméno můžeme krásně do toho vložit, ale musíme udělat to. Je to jméno, musí být nad tím médiem. Takže teď už to tam bude hezky vidět. Chceme to trošku roztáhnout, roztáhneme to, není problém. Tak.
Tak. A máme tohle hotový. Když potřebujeme čistě obrázek vložit, tak dáme obrázek. Já tam mám třeba tohle. Kde je? Jo. Tak to je to, co jsem mluvil. Protože tady ten obrázek jsem dával pryč. Takže my ho nevidíme. My ho nevidíme. Takže tak. Takže dáme plus. Ne. Dáme plus, obrázek. Dáme. Jo, ale dělaj to. Start sta třeba. Tady si vložíte ten daný obrázek. Můžete to, ten obrázek mít v jakýkoliv rozlišení, akorát to, že si to budete muset potom předělat zpátky jakoby na to, abyste to měli. Takže tak. Co se týká obrázku, to byste měli. Dodáme pryč. Tak. A my potřebujeme třeba mít obrázek YouTube, Instagram a další věci. Takže. Dáme plus a dáme obrázková prezentace. Dáme OK. Obrázková prezentace a já to mám tohleto. Anva, ješu a můj ten. Takhle to vypadá. Můžete si nastavit, jak moc to bude dlouho trvat. Takže. Režim prezentace mám automaticky sklouznutí, můžete si zvolit, jak to chcete. Tady se nastavíte část mezi stránkama, rychlost přechodu v sekundách, opakovat. A tady si dáte vždycky plus a tady dáte přidat soubor. A tam vložíte ty dané obrázky, které vy potřebujete. Budete jich mít tady třeba 20-30, takže budete je mít tady. A dáte OK a bude vám to hezky také jezdit. Tak. Teď jsem měl docela problém. Kde najdu věc, co se týká subscriberů. Abych viděl prostě na svém streamu, kolik mám sabíků. Od toho nám bude sloužit jedna věc. Tady to dáme pryč. Já vám ukážu jak. Tak, máme tohle. Takže my si musíme otevřít. Tady musíte mít sošku Streamlabs. Další podpůrný program k tomu ne, co potřebujete. Tak, máme tady tohle. Tady máme napsané do nás všechno, tohle to vždycky mám otevřený, protože se to automaticky aktualizuje a pak to vidím na streamu. Takže máme tady nějaké písničky taky, ale co se týká písničky, tak to vůbec se využívám. Takže my potřebujeme nastavení. Tady si vyberete, co chcete, já mám total subscriber count a tady to
NTXT soubor musíme vložit do toho. Takže takhle. Dáme CTRL-C. Tak, tady dáme plusko. Tady dáme... obrázek. Já se právě musím podívat, kde to bylo. Tady ne, to byl ten text. Text GDLI. A tam jsme měli... Ježišmarja. No tak nedáme existující, ale vytvořen nový. Tak. Tady je přidat ze souboru. Tady vložíme ten daný CTRL-B. Tak. Ne, ze souboru ne. Tam musíme dát... tohleto. A ten nevím přesně, jestli to tak bylo nebo nebylo. Tak to nebylo. Takže... si dáme... takhle. Jo. A my tam máme... my se teďka díváme na to. Jo. Tohle to. Jo. Musíme jak, takže dáme plus, dáme text a dáme, napíšeme tady třeba subs, OK, a teď najít ze souboru, tady dáme procházet a tady to musíme najít, kde to je, takže musíme jít do kde to přesně máme. Takže musíme přejít do daných složek, takže tady musíme najít Streamlabs. Myslím, že to mám tady na C-čku. A vlastně si najdeme Streamlabs. A právě teďka v tohleto chvíli prostě nenajdu. Tak, ještě tady se podíváme. Tady nic. No, musíte prostě najít daný, kde to je uložený. Když nebudete vědět, tak si klikáme na tím pravým a dáme otevřít umístění souboru. Tady máme Streamlabs a tam bychom měli najít resource. A tady najdete prostě dané ten, kde to bude.
A pak se vám zobrazí krásně čísílko. Ale to je jedno. Dobrý. To by bylo pro zatím všechno. Se týká Streamlabs, tak nasávání donate a takovýhle věcí. To si ukážeme v dalším díle, tak se zatím mějte a ahoj.